Dobrý den, vítejte u povídání, které je věnováno lineárním operátorům a rovnicemi, kde se tyto lineární operátory vyskytují. To v sobě zahrnuje velikou škálu úloh, zahrnuje to v sobě třeba soustavy lineárních rovnic, které znáte z té základní matematiky, většinou přednášené v prvním ročníku. Zahrnuje to v sobě ale i celou řadu diferenciálních rovnic nebo soustav diferenciálních rovnic, což je náplní teď, to, co nás čeká, ale je v tom schovaná třeba i difuzní rovnice. No, za určitých předpokladů, který souvisí s tím difuzním koeficientem, je difuzní rovnice taky lineární, a ukážeme si, že vlastně v té linearitě je zabudováno už automaticky to, že řešení nemůže být úplně libovolný, ale musí vypadat určitým speciálním způsobem. Abych ten speciální způsob vysvětlil, tak já jsem si tady nachystal velice jednoduchou lineární rovnici. Lineární rovnici, kde máme dvě neznámé, x, y, a řešení se dá znázornit teda nějakou přímkou. Tady mám vlastně tři rovnice. Jo? Tohle je první, 5x plus 2y rovná se 7 a řešením je tady ta modrá přímka, která má směrnici minus 5 polovin a prochází na ose y bodem 7 polovin. Když změníme tu rovnici tak, že jenom modifikujeme tu pravou stranu, z té sedmičky uděláme dvanáctku, tak to řešení bude vypadat dost podobně. Bude to vlastně přímka, která má stejnou směrnici, to znamená, bude rovnoběžná, jenom se posune do jiného bodu. A bude to procházet bodem 0,6, čili na ose y to prochází šestkou. A když třeba tu pravou stranu vynulujeme, tak dostaneme přímku, která je zase rovnoběžná, ale teď prochází počátkem. A když necháme nalevo tu pětku a dvojku, na to nesaháme, měníme jenom ty pravé strany, tak postupně dostáváme přímky, které jsou proti sobě nějakým způsobem posunutý. Různé pravé strany pochopitelně vedou na různé řešení. Pro jakou konkrétní levou stranu je řešením přímka, která je rovnoběžná s řešením pro nějakou jinou pravou stranu. Nejjednodušší je pochopitelně třeba jako referenční využít tu přímku, kde ta pravá strana je nulová, protože s takovou přímkou se nejlíp pracuje, je tam přece jenom tam jedna cifra zmizí, když odsud vyjádříte y, tak je to jednoduchý, y bude minus 5 polovin x. A u té přímky je dobré si uvědomit, že ta přímka je daná směrem, to je jedna informace, a bodem. No a jakmile máme směr a bod, tak přímka je vlastně už určena jednoznačně. A nebo třeba dvěma body, a když ty body od sebe odečteme, tak dostaneme informaci o tom směru. Jo, tohle je velice důležité pozorování, protože ono se dá přímo zobecnit vlastně z těch lineárních rovnic. Tady mám, mohl bych to brát třeba jako, že to je soustava jedné lineární rovnice s dvěma neznámými, tak to se dá zobecnit na libovolné rovnice, které se chovají určitým způsobem podobně. Jo? A to podobně, to si právě vysvětlíme dneska, to je ta linearita, to je to, co už vlastně známe z větiček, na který jsme upozorňovali v průběhu semestru, že derivace je lineární, že divergence je lineární operátor, že rotace je lineární operátor, což znamenalo, vždycky jsem to připomínal, že ta operace zachovává sčítání, když pracuje třeba na množině funkcí, tak zachovává součet funkcí a zachovává násobení konstantou. Tak dneska se na to podíváme trošičku obecněji. Tak
Tak možná na začátek, co budeme rozumět teda obecně tím pojmem operátor. Dneska dejme tomu, že bychom operátorem rozuměli zobrazení, který má na vstupu i na výstupu nějakou funkci. Klidně by to mohla být třeba vektorová funkce. Já si myslím, že si dneska vystačíme i ze skalární funkcí. No vlastně u autonomních systémů tam budeme pracovat i s vektorovým případem. Takže třeba to může být funkce, která nebo ten operátor teda může být operace, která vypočítá derivaci nějaké funkce, či to by byl operátor derivování. Může to být operace, která vypočítá druhou derivaci funkce, čili druhá derivace. Může to být operátor, který vynásobí tu funkci logaritmem stejné proměnné, jaká je v té funkci, čili třeba když máme y jako funkci x, tak se to vynásobí logaritmem x, anebo třeba můžeme mít operátor, který tu funkci obalí logaritmem, no, čili vlastně dosadí jako vnitřek logaritmu. Když se chceme zabývat teda operátory, který mají nějaké hezké vlastnosti, tak nemůžeme mít ty operátory úplně libovolný, ale musíme o nich něco předpokládat a nejhezčeji se chovají operátory, který právě zachovávají ten součet a násobení konstantou. Jo, a těm operátorům jsme začali říkat a budeme říkat lineární operátory. Takže když bych to tady přepsal, tak už to máme, tak lineárním operátorem budeme rozumět každý operátor, který má tady tyto dvě vlastnosti, přičemž teda operátory většinou značíme velkým písmem, aby jsme je odlišili od funkcí a argumenty těch operátorů nedáváme do kulatých závorek jako argumenty funkcí, ale do hranatých závorek. Jo, ale jinak to funguje úplně stejně, jenom teda s tím rozdílem, že vzory i obrazy hledáme v jiné množině. Jednou u funkcí vzory i obrazy hledáme v množině reálných čísel, u operátorů vzory i obrazy hledáme v množině funkcí. Jako takovou ukázku třeba si zkusme operátor, který derivuje, jo? Čili byl by definovaný tady k vytyčka, jakože je definovaný, tímhle s tím vztahem. Jo, tak zkusili bychom zjistit, jestli zachovává součet, jo? Čili jestli platí to, že po určité době se dostanu k tomu, že je jedno, jestli ten operátor aplikuju na součet jako celek, anebo na každý sčítanec zvlášť a ty výsledky potom sečtu. No, tak aby jsme teda viděli, jaká je tady vytečkovaná ta cestička, jestli to tam dokážeme propojit, tak určitě bude potřeba si ty operace přepsat do něčeho, kde se s tím dá pracovat líp. No, čili tady k tohle to rovná se, není vlastně nic jiného než definice toho operátoru L. Jo? Je to jenom vlastně vyjádření toho, že ten operátor mě zderivuje to, co je uvnitř. Jo? A tady to též použiju dvakrát. Jednou na funkci y1, po druhý na funkci y2, čili derivace y1 podle x, to je tady k tohle to první, a plus derivace y2 podle x, to je tady to druhý. A nebo když bychom to chtěli teda zapsat tak, že označujeme tu derivaci pomocí čárky, tak y1 s čárkou plus y2 s čárkou a tohle stojí bylo y1 plus y2 s čárkou. No a teď si myslím, že je jasný, že tady mezi tím to rovná se už dokážeme doplnit na základě třeba věty, kterou nebo vzorečku, který se člověk učil v té základní matematice, bakalářské, že derivace součtu je součet derivací. Jo? Čili dokázali jsme vytvořit řetězec, který začíná diferenciálním operátorem aplikovaným na součet a skončili jsme výsledkem, kdy ten stejný operátor
je aplikovaný na každý sčítanec zvlášť a ty výsledky se sčítají. To znamená, že tu první vlastnost máme ověřeno. Jo? A ta druhá vlastnost, že ten diferenciální operátor zachovává násobení konstantou, tak to je jednoduchý, když teda třeba pro jednoduchost zvolím to označení derivace pomocí čárky, C je tady konstanta, to znamená, že máme konstantu krát funkci, to můžeme podle pravidla pro derivování konstantního násobku napsat tak, jak jsem zrovna napsal. A tohle je vlastně derivace funkce y podle x, ale to jsme si označili, že je vlastně ten náš lineární operátor, který studujeme. No a tím jsme vlastně dokázali, že ten operátor derivování je lineární. No, to znamená, že je v určitým že je určitým způsobem hezký, že se na něho vztahuje všechno to, o čem se budeme dneska bavit. No, další příklady lineárních operátorů, třeba násobení konstantou. No, když y jako funkci y vynásobím konstantou, třeba tím logaritmem, jak jsme měli před chvíličkou v tom základním repertoáru, tak zase ten operátor bude lineární, protože když si to rozepíšeme, no to bych možná mohl. Tak tady to mám rozepsaný operátor, který odpovídá násobení funkcí a. Tady ten operátor mám aplikovaný na součet funkcí. Když roznásobím tu závorku podle klasických pravidel pro roznásobování závorky, který tady v tomto případě součin reálných funkcí platí, tak dostaneme tady tohle a to už není teda nic jiného, než to, co potřebujeme. To je tím Ačkem vynásobený vlastně každý sčítanec, či to je vlastně operátor L aplikovaný na Y1 i na to Y2. Jo, a nejinak dopadne násobení konstantou. Tady se zase využije komutativity součinu a to, že to Cčko a asociativita teda, to znamená, že tady tu závorku můžeme vynechat a komutativita, to znamená, že tady můžeme přeskládat ty součinitele a potom ještě jednou asociativita, to znamená, že můžeme nejdřív počítat to, co je tady v té závorce a potom násobit konstantou a to, co je tady v té závorce, tak to je přesně to, co potřebujeme, to je funkce y1 vynásobená funkcí a, to znamená, to je operátor L aplikovaný na y1. No a máme hned, že tady tento operátor je lineární. Operátor třeba, který není lineární, tak to by mohlo být to obalení funkce logaritmem. Když budeme mít třeba kladnou funkci, tak já ten operátor už nebudu třeba značit L, já ho označím třeba velký F, protože to L je vyhrazeno pro lineární operátory většinou. No, či když budeme mít operátor, který by byl definovaný tímto způsobem, tak ten lineární nebude, protože třeba nezachovává součet. Jo? Když ho aplikuju na součet, tak bude mít logaritmus y1 plus y2 a konec logaritmu. A když ho aplikuju na každý sčítanec zvlášť, tak budu mít logaritmus každého sčítance zvlášť. Jo? Logaritmus y1 plus logaritmus y2. A to jsou věci, které jsou odlišné a není těžké třeba najít příklady funkcí y1, y2, takže tady ta rovnost neplatí. Tak stačí vzít za to y1 třeba jedničku a za to y2 dvojku. Jo, konstantní funkce a hned máme příklad, teda, který ukazuje, že tady tento operátor není lineární. Protože tady tyhle výrazy jsou různé. Tak slavně bych tu linearitu třeba vyjádřil tak, že ten lineární operátor se dá roztrhnout na dva v místě, kde se sčítá a multiplikativní konstanty se z toho operátoru dají vytáhnout ven. Když mám dva operátory, které aplikuju postupně, dejme tomu L1 a L2, tak když to roztrhnutí
místě, kde se sčítá, se dá udělat pro každý z těch operátorů, tak se to pochopitelně dá udělat i pro jejich postupnou aplikaci. Abych to třeba rozepsal, tak to máme tady. Když budou L1, L2 lineární operátory a budu ty lineární operátory postupně aplikovat, třeba budu mít složený operátor, kde ten vnitřní bude L2, ten vnější L1, a když to budu postupně aplikovat na součet, tak protože ten vnitřní operátor je lineární, tak tady to můžu vlastně rozepsat jako L2Y1 plus L2Y2. Jo, můžu to roztrhnout v místě toho sčítání. Jo, a teď to sčítání už podlíhá tomu operátoru L1 a ten operátor L1 je taky lineární. Jo, to znamená, že zase to můžu roztrhnout. Můžu vzít L1 aplikované na tady toto plus a L1 aplikované tady na toto. Jo, tady to mám. A to ale není nic jiného, než že tu postupnou aplikaci operátoru L1 L2 můžu udělat na celý ten součet, ale můžu to taky udělat na každý sčítanec zvlášť a ten výsledek potom sečíst. A úplně stejný to je, když máme násobení konstantou. Protože ten operátor L2 je lineární, tak se ta konstanta dá z toho operátoru L2 vytáhnout ven, jo? Čili můžeme mít tady toto. A protože ten operátor L1 je lineární, tak se ta konstanta dá vytáhnout zase ven i z toho operátoru L1. Čili dohromady máme to, že když ty operátory L1, L2 postupně aplikujeme tady v tomto pořadí, nejdřív L2, potom L1, na násobení konstantou, tak je to stejný, jak kdyby jsme aplikovali jenom na tu funkci, kterou násobíme, a potom ten výsledek vynásobili tou konstantou. Jo? Čili tohle je důkaz toho, že skládání lineárních operátorů je zase lineární operátor, nebo postupná aplikace lineárních operátorů je zase lineární operátor. Podobně se dá ukázat třeba, že součet lineárních operátorů je lineární operátor a podobně se dá třeba ukázat, že součin lineárních operátorů už není lineární operátor. To si myslím, že znáte třeba, nebo máte dobře osahaný na diferenciálním operátoru, na operátoru, který je lineární a reprezentuje derivování, protože víte, že derivace součinu není součin derivací, ale je tam složitější vzoreček. Takže když si vezmeme tady těch kombinace operátorů derivování a násobení funkcí, tak to, že postupná aplikace lineárních operátorů je zase lineární operátor, tak to znamená, že když dvakrát zderivuju, budu mít druhou derivaci, anebo obecně nkrát, budu mít ntou derivaci, tak to je zase lineární operátor. Jo? To je zase věc, kterou vy dobře znáte, když je potřeba spočítat druhou derivaci nějaké funkce, která je součtem, tak se prostě spočítá druhá derivace každého sčítance. Když máme násobení funkcí, tak to je taky lineární operátor, a když dva operátory sečteme, tak pořád budeme mít lineární operátor. Třeba když sečteme operátor derivování s operátorem, který mi reprezentuje násobení funkcí a, tak dostaneme tady tento výraz, který je velice užitečný, protože se často vyskytuje v aplikacích a nazývá se to lineární diferenciální operátor prvního řádu. Jo? Je to ve skutečnosti vlastně nejobecnější lineární operátor, který v sobě obsahuje první derivaci a je lineární. A podobně, když budeme hledat nejobecnější operátor, který je lineární, obsahuje i druhou, i první derivaci nějaké funkce, tak se dá zjistit, že to je až na nějaký násobení, jakou funkcí, operátor tady tohoto tvaru. Jo? Druhá derivace plus funkce 1, třeba p, krát první derivace plus zase nějaká funkce krát ta funkce nederivovaná. Když bychom měli třeba matici, která má n řádků a n sloupců, čtvercovou matici z reálných čísel, ale klidně by tam mohly být i třeba nějaké funkce, a budeme mít vektorovou funkci,
která má n komponent, tak aby se to dalo násobit. Měli bychom uspořádanou do sloupcového vektoru, aby měl součin a krát ta vektorová funkce smysl. Tak tady tento operátor mě zobrazuje vlastně vektorovou funkci na vektorovou funkci. A zase díky tomu, že pro matice fungují tady k stejný pravidla jako tady, jo, že když by to místo A bylo nahrazený maticí, tak tady tohle to rovná se pořád funguje, protože pro matice platí distributivní zákon. A tady toto taky funguje, protože asociativní zákon pro matice taky funguje. Komutativní zákon sice nefunguje, ale my tady máme číslo. Jo? A s číslem ten součin komutuje. Jo? Čili my musíme, když to A bude matice, tak dávat pozor, aby jsme neprohodili tu matici a ten vektor, který se s tím násobí zprava, ale to číslo můžeme dát na libovolnou pozici, čili zase tady by to vypadalo vlastně úplně stejně. Když bychom třeba si vzali difuzní rovnici, ale v tom tvaru, jak se s ní pracuje asi nejčastěji, že se osamostatní zdroje na pravé straně a zbytek se dá na levou stranu. Jo? Čili když bychom tu difuzní rovnici psali tady v tomto tvaru, jo? Kdy vlastně ta hledaná funkce je nalevo a to, co neobsahuje tu funkci, ty zdroje, jsou napravo. Tak tady k tento operátor, co tady stojí na té levé straně, tak ten je zase lineární. Jo? A to už jsme vlastně hodně blízko k tomu, co jsme viděli tady, že vlastně máme na levé straně něco lineárního, tak jak tady, a na pravé straně teda něco, co nezávisí na tom x na y, tady to nezávisí na tom u. A tohle to strašně zjednodušuje práci s těma rovnicema díky tomu, že ty řešení budou mít nějakou přesně danou strukturu, která bude zhruba řečeno odpovídat ničemu takovýmuhle. Jo, že tam v tom konkrétním příkladě 5x plus 2y rovná se 7, tak tam máme rovnoběžné přímky. Tady to bude něco pomalinko jiného, ale bude to k tomu v matematickém vyjádření blízko. Jo, teď jak se dívám na ten další příklad, tak teda ještě vidím, že jsem byl trošičku nepřesný u té difuzní rovnice. Ten operátor z té levé strany difuzní rovnice, tak ten bude lineární za předpokladu, že ten difuzní koeficient, to D, nezávisí na tom U. A to znamená, že ten materiál je lineární. Proto se taky tomu materiálu říká lineární materiál v případě, že ta konstanta úměrnosti z toho Fickova zákona je nezávislá na té stavové veličině. To je třeba případ podzemní vody pro proudění s napjatou hladinou. Jo, pro proudění vody v kolektoru, který z dola i z hora je ohraničený nepropustnou vrstvou. Jo, tam ta příslušná konstanta z toho, teď to nebude Fickův zákon, teď to bude Darcyho zákon, tak je konstantní. A proto ta levá strana je lineárním operátorem. Když ale bychom měli proudění s volnou hladinou, tak tam už to tak není, protože když nejste zhora sevření, ale může se ta mocnost té zvodnělé vrstvy zvyšovat, tak tam vlastně ten difuzní koeficient je uměrný tomu, jaká je tam výška toho sloupce. Čili tam ten difuzní koeficient je k krát ta pyzometrická výška, která je v tomto případě stavovou veličinou a už tu linearitu ztrácíme, jo, což je takový celkem dost nepříjemný, ale ukážeme si, jak z toho vybruslit. Tu linearitu jsme ztratili díky, nebo možná spíš vinou, tady toho součinu. Jo. Vzpomeňme si třeba derivace součinu není součin derivací, tak tam nám to ten součin rozhasil u derivování. Tady v rovnici podzemní vody s volnou hladinou. Když si ale uvědomíme, že parciální derivace podle x v
vynásobená tou derivovanou funkcí, tak je vlastně jedna polovina krát parciální derivace druhé mocniny. Totéž, když uděláme pro derivaci podle y, derivaci podle z, tak vlastně tady tento člen, ten druhý, tak ten se dá napsat tady v tomto tvaru. To nám ale rozhasí vlastně ten první člen. Jo? Ten první člen, ten by byl specifická storativita krát parciální derivace. A když bychom tady tohle potřebovali vyjádřit v h na druhou, tak tam by byla odmocněna z h na druhou. Jo, a derivace druhé odmocniny je 1 lomeno 2 krát ta odmocnina z h na druhou, čili h, krát derivace toho h na druhou podle času. Jo? Když si tady tohle zderivujete, tak opravdu teda není těžký se přesvědčit, že tady tohle derivace, když to spočítám, tak mám 2 krát h krát derivace h podle času, to 2 h se zkrátí, čili mně vyjde opravdu teda, že to je ten první člen, jenom přepsaný teda ve tvaru, kde figuruje derivace toho h na druhou. Ale vznikl tady součin, jo? Což je zase velice nepříjemný, že se mě ta linearita pokazila. Čili to je taková trošku nerovnováha. Když si tu linearitu zařídím v tom druhém členu, tak ji ztratím v tom prvním členu. Ale kdybych třeba předpokládal, že ten systém nechám vyvíjet se tak, že dosáhne po určité době stacionárního stavu, to znamená, že tam žádná ta veličina nebude záviset na čase, tak se mě tady tento člen, který tam bude nepříjemný, tak eliminuje automaticky. No, čili v tom stacionárním případě dostaneme rovnici, která je lineární. Jo? Sice teda pro druhou mocninu té stavové veličiny, ale tak to nám nevadí, my si to potom na konci třeba když tak dokážeme odmocnit. Jo? Tohle je důležitý trik, který jde vydat třeba v učebnicích hydrologie a ten nám umožní třeba to, že když máme rovinný tok, tak to jsme se naučili řešit minule, to se dá převést na diferenciální rovnici, kde je jenom jedna proměnná, čili obyčejnou diferenciální rovnici, a to dokážeme vyřešit. Jo? Když máme tok, který je směrem ke studni, nebo k nějakému čerpanému vrtu, tak to se dá zase převést na radiálně symetrický tvar, zase na závislost jenom na jedné proměnné, vznikne nějaká obyčejná diferenciální rovnice a to dokážeme vyřešit. Jo? A když to chceme nějakým způsobem zkombinovat, jo? Když máme třeba rovinný proudění a postavíme mu do cesty studnu, třeba když se buduje nebo když se plánuje hydraulická bariéra na zachycení kontaminace podzemní vody, tak je potřeba ty dvě řešení nějakým způsobem poskládat dohromady. Jo? A když budeme pracovat ne s tou stavovou veličinou, s kterou pracuje rovnice podzemní vody, ale s její druhou mocninou, no tak dojdeme k rovnici, kde ten operátor je lineární a tím je umožněný vlastně ty dvě řešení, proudění v jednom směru a proudění radiálně do středu, tak je možné to poskládat dohromady a vypočítáme tak vlastně přirozeně proudění, který vznikne, když nějakým proudění v jednom směru dáme do cesty čerpanou studnu. Tak pojďme se podívat na to, jak se s tou linearitou teda pracuje, jak se dá to řešení rovnice, která v sobě obsahuje ty lineární operátory, jak se dá sestavit z nějakých drobnějších střípků informací. Tak pro praktické počítání se většinou hodí mít tu linearitu rozepsanou ekvivalentním způsobem. A to tak, ne, že ten lineární operátor je operátor, který zachovává součet a násobení konstantou.
ale dá se to zhrknout do jedné informace, že ten lineární operátor zachovává lineární kombinaci funkcí. Jo? Lineární kombinace znamená, na připomenutí, to stejné co v lineární algebře, že násobíme ty dva objekty, které lineárně kombinujeme. V lineární algebře to byly vektory, tady to můžou být třeba funkce, ale klidně vektorové funkce. Násobíme konstantama, to budou koeficienty v té lineární kombinaci a ty výsledné součiny sečteme. Tak. A když budeme mít rovnici, kde, nebo když budeme mít zadaný nějaký lineární operátor, nebo obecně operátor, ale smysl to má dělat jenom teda pro ty lineární, pro nás aspoň dneska, jo? Protože si ukážeme tu jednoduchou strukturu množiny těch řešení. Tak když budeme mít třeba takovouhle rovnici, kde tady je lineární operátor a tady na pravé straně je nějaká funkce, třeba b, tak když najdeme všechny funkce y, pro který levá a pravá strana rovnice jsou stejný, tak máme vlastně řešení té rovnice. Jo? Třeba když by ten, tady tohoto byl lineární diferenciální operátor prvního řádu, tak bychom měli nějakou takovouhle lineární diferenciální rovnici prvního řádu. Když by to Bčko bylo třeba 0, tak to je rovnice, s kterou bychom si uměli poradit, protože by se tam dali oseparovat proměny. Jo, to by byla rovnice se separovanými proměnými, které jsme se už říkali jsme si, jak se řeší přednášce o diferenciálních rovnicích. Jo, když by to Bčko bylo stejné jak Ačko, anebo konstantní násobek toho Ačka, tak zase by se tam ty rovnice zase by se tam ty proměny dali odseparovat, protože tady toto by se převedlo na druhou stranu, vytklo by se tam A a dostali bychom na té pravé straně A krát 1 minus Y a tady mám zase součin funkce proměna X krát funkce proměna Y, zase by se dalo odseparovat. Jo, ale když by třeba tady bylo třeba X a tady X na sedmou, tak tohle je rovnice, s kterou si zatím neumíme poradit a dneska se to naučíme. Ten operátor L, ten vůbec nemusí nějak souviset s derivováním, no, to může být klidně násobení. Třeba násobení maticí. No, čili když by jsme třeba měli nějakou matici A a to Y by byla vektorová funkce, tak by ta příslušná operátorová rovnice vypadala takhle. Matice krát vektor se rovná nějaký jiný vektor. Jo? Když máme třeba 2, 3, nebo teda zkráceně, když máme takovouhle matici, takovýhle ten objekt y, a byl by to sloupcový vektor, třeba z čísel, a to bčko, to by zase, byla by to vektorová funkce konstantní z třeba 7,2, tak tady tento součin, když to rozepíšeme podle pravidel pro násobení čtvercové a sloupcové matice, tak dostaneme vlastně takovouhle soustavu rovnic. A to též bude fungovat nejenom pro 2x2, ale pro matice libovolného řádu, takže vidíme vlastně, že soustavy lineárních rovnic, s kterými se člověk zase setká v té bakalářské matematice, tak tyže jsou taky speciálním případem té operátorové rovnice. A nebo tam můžeme třeba klidně připustit, že to x, i to b, i to a, to budou nějaké funkce, třeba funkce času. Jo? Když už to x tady máme z pravidla v těch soustavách rezervovaný pro tu neznámou, tak ta veličina, na které to závisí, tak tu je logicky možná označovat T jako čas, protože v aplikacích většinou opravdu hraje roli nějaká veličina, která se mění v čase. No a potom má smysl, a zase si ukážeme příští týden, ano, nějaký diferenciální rovnice, který
přirozeně modelují věci, co se odehrávají v přírodě, a ty právě budou tady tohoto tvaru, to znamená, že to budou operátorové rovnice, kde figurují maticový neznámý, maticová pravá strana, je tam derivace a dá se to zapsat tady tímhle způsobem. A zase, když to jde zapsat tady tímhle způsobem, tak to znamená, že ta struktura těch řešení je do značné míry jednoduchá, že vlastně to bude jenom nějaký zobecnění tady těchhle z těch jednoduchoučkých pozorování, které jsme měli na začátku s těma přímkama. Teďkom teda, jaký vlastně ty vlastnosti toho řešení jsou. Tak představme si, že máme dvě funkce y1 a y2, stejný operátor, který je lineární, a ty funkce dosadíme do toho operátoru L, poznačíme si nějakým způsobem ty pravý strany. Šlo by B1, B2. Jo? To znamená, že L, y1 je B1 a L, y2 je B2. Jo? To se dá jinak ještě vyjádřit, tak jak je to tady, že to y1 je řešení tady k této rovnice. Jo? Protože když tam, když tady tohle to chápu jako rovnici s neznámou y a za to y tam dosadím y1, když ta levá a pravá strana jsou stejné, tak jsem vlastně udělal zkoušku a znamená to, že mám řešení té rovnice. Jo? A stejně tak to, že y2 je řešením tady té druhé rovnice, tak to znamená, že platí tady tato rovnost. No a když spočítáme ten operátor L na lineární kombinaci těch funkcí y1 y2, tak protože ten operátor L je lineární, tak on zachovává součet, to znamená, že ten operátor L můžeme takhle roztrhnout. Zachovává taky násobení konstantou, čili ty multiplikativní konstanty můžeme vytáhnout ven. A tady k toto, to LY1, to jsme vlastně předpokládali, že bude B1, a to LY2, to bude B2, tak vlastně jsme ukázali, že to C1 Y1 plus C2 Y2 mě po dosazení do toho operátoru L dá tady tuto pravou stranu. Jo? To znamená, že když budu uvažovat takovouhle rovnici a ptám se, co tam dosadí toto Y, tak aby levá a pravá strana se rovnala, tak odpověď je přesně tady k tuto lineární kombinaci. Jo? Stejným způsobem, jakým dostaneme tu pravou stranu pomocí lineárních kombinací z těch původních pravých stran, tak úplně stejným způsobem dostaneme to řešení z těch původních řešení. Jo? Ta lineární kombinace je stejná, ty koeficienty jsou stejný a obojí se to sčítá. To je důležité pozorování a taky jsou důležité speciální případy toho. Třeba když by jsme měli ty B1 i B2 nulový, to znamená, to bychom měli rovnice, kterým se říká homogenní, tak tady ta pravá strana by byla taky nulová pro libovolný C1, C2. To znamená, že když mám lineární operátor, kde na pravé straně je nula, homogenní lineární operátor, a mám dvě nějaké řešení, tak jejich libovolná lineární kombinace je zase řešením. A když mám lineární operátor, kde když mám lineární operátor, kde jednou uvažuji ten homogenní případ, to znamená s nulou na pravé straně a jednou ten nehomogenní příklad s Bčkem na pravé straně a najdu řešení, tady by to řešení bylo Y1, tady by to řešení bylo Y2, tak když vezmu tady toto C krát Y1 plus Y2 a na to pošlu ten lineární operátor L, tak dostaneme C krát LY1, to znamená C krát 0, to bude 0, plus B, dostaneme Bčko. Jo? Dostaneme, že tady tato funkce je řešením rovnice LY rovná se B. Je řešením úplně stejné rovnice jako tady tohle z toho. A to, o kolik se liší, tak
to je to c krát y1 a to y1 to najdeme tak, že vyřešíme rovnici, kde na té pravé straně je 0. Jo, čili tohle to vlastně, jak kdyby nám říkalo, kterým bodem má přímka procházet, tohle by nám udávalo směr nějaké té přímky a tohle to by nám vlastně říkalo, že řešení bude teda přímka, která prochází tím bodem a jde tím daným směrem, jo, tímto bodem a tímto směrem, ale v nějakém obecnějším prostoru, ne v kartéské soustavě souřadnic, ale někde v nějakém prostoru, kde bych si teda zobrazoval, podobně jako body, bych si zobrazoval funkce. Nějaký konkrétní příklad. Tak třeba uvažujeme diferenciální rovnici y s čárkou minus y rovná se pi. No, y s čárkou minus y rovná se pi. Když bychom to pi zahodili a nahradili nulou, čili měli bychom tu rovnici, kde je stejný lineární operátor, ale ta rovnice je homogenní, tak vlastně máme y s čárkou rovná se y, máme najít funkci takovou, že derivace té funkce je ta stejná funkce, tak stačí si povzpomínat na to, jak vypadají vzorečky pro derivování a jednu takovou funkci máme, to je e na x tou. Když bychom tam nechali teda to pi a přemýšleli bychom, jaký y by to tak mohlo tady splňovat, tak myslím si, že po chvilce koukání přijdeme na to, že by se dalo to řešení najít v množině konstantních funkcí, že jedno z řešení bude určitě y rovná se minus pi, jo? Protože derivace konstanty je 0 a tady by bylo minus minus pi, to je pi, čili by se měli pi rovná se pi. A když to řešení té rovnice, která má na pravé straně nulu, vynásobíme konstantou a přičteme k tomuto minus pi, tak budeme mít zase jiný řešení té stejné rovnice. To plyne z toho principu, co jsme si ukazovali teďkom. A dá se ukázat, že tady tohle je dokonce vyčerpávající, že to v sobě zahrnuje úplně všechna řešení. Jo? Protože se třeba dá splnit libovolná počáteční podmínka a platí tady jednoznačnost řešení. No, takže vlastně máme tu úlohu vyřešenou bezpracně, nebo bezpracně, skoro bezpracně. Abych řešil úlohu najít všechna řešení tady k této rovnice, tak můžu přistoupit k jednodušší úloze, najdi jedno řešení, to bude nějaký ten bod, kterým to prochází, a potom najdi všechna řešení nějaké jednodušší rovnice. A ta všechna řešení té jednodušší rovnice, to se zase dá ta složitost té úlohy zredukovat, najdi jedno řešení té rovnice a vynásob to konstantou, tím dostaneš všechna řešení, no a když to ještě posuneš do toho správného bodu, tak dostaneš všechna řešení té původní rovnice. No, čili v tomhle tom tkví to kouzlo té linearity, že dokážete vlastně to řešení rovnice s lineárním operátorem se skládat z drobnějších kousků informací. Jako třeba taková jiná ukázka, když bychom měli se lineární diferenciální operátor, tentokrát druhýho řádu, měli bychom za úkol najít funkci takovou, že druhá derivace té funkce minus ta stejná funkce je x, tak jedno takové řešení se dá uhodnout, bude to minus x. My se pochopitelně musíme naučit teda to řešení najít i případech, kdy to není tak snadno uhodnutelný. Jo? Ale tak teď si to jenom osaháváme na těch jednodušších věcech. Jo? Čili jedno řešení by se uhodnout dalo a potom stačí přejít k funkcím, které mají tu vlastnost, že druhá derivace té funkce je ta stejná funkce. Jo? Protože to jsou vlastně, to je jenom jinak přepsaná rovnice, která vznikne tak, že tu pravou stranu nahradíme nulou. No, jedno řešení dokážeme najít e na x tou. Další řešení, taky třeba 2e na x tou nebo 3e na x tou, tohle to mě ale nevyhovuje. A protože to mě vlastně udává stejný směr 2e na x tou, 3e na x tou, to je vlastně násobek toho e na x tou, toho, co už mám. A zase se dá ukázat, že když bych sečetl to jedno řešení, které dokážu najít, to minus x, s tím libovolným násobkem toho e na x tou, takže bych nevyčerpal všechny počáteční
podmínky, nedokázal bych splnit úplně všechny počáteční podmínky. Ale dá se třeba ukázat, a zase není pro vás těžký ověřit, že nejenom e na x tou, ale taky e na minus x tou má tady tu vlastnost, protože derivování vlastně toho e na minus x tou se děje tak, že ta funkce e na minus x tou se vynásobí derivací vnitřní složky. Jo, a to je tady minus jednička, čili mě tam vlastně po zderivování vyskočí minus, po druhé derivaci ještě jedno minus, ty dva minusy dají plus, mám zase tu původní funkci a mám řešení dvě, které nejsou konstantníma násobkama, jo, to znamená, že vlastně kdyby neudávají stejný směr. No a z toho už se dá pomocí lineárních kombinací se skládat libovolné řešení tady této rovnice a když k tomu přidáme jedno řešení té rovnice, která má i tu nenulovou pravou stranu, tak budeme mít tímhle tím způsobem všechna řešení tady této rovnice. Úplně stejně si to ukážeme příští týden pro vektorový diferenciální rovnice prvního řádu a tam to bude fungovat určitým způsobem podobně. Zase teda bude potřeba mít tolik nějakých těch řešení do té lineární kombinace, která bude popisovat řešení té homogenní rovnice, aby jsme na nic nezapomněli, aby jsme měli úplně všechno vyčerpáno. To nebude až tak úplně jednoduchý, dá to nějakou práci, dá to nějaký bude potřeba si zopakovat nějaké věci z lineární algebry, ale zase nějak příšerně složitý to taky nebude. Tak a na závěr. Lineární diferenciální rovnice prvního řádu. No, aby jsme se koukli teda na něco konkrétního. Jak se řeší nějaká zase třída rovnic, který doteďka vyřešit neumíme a který je vhodný umět řešit, protože se vyskytují v aplikacích. Tady to mám v takovém tom tvaru, jak to bývá v učebnicích diferenciálních rovnic, jo, ne v tom elegantním operátorovém tvaru, tak si to jenom proletíme, protože vlastně na konci bude ukařka, jak rovnice tohoto tvaru vyřešit. A ta kuchařka nakonec teda bude extrémně jednoduchá. Takže obecně lineární diferenciální rovnici prvního řádu budeme rozumět diferenciální rovnici, která je v tomto tvaru. Když ta pravá strana bude rovná nule, tak se tomu bude říkat homogenní lineární diferenciální rovnice, když bude nenulová, tak se tomu bude říkat nehomogenní. Jo? Z věty o jednoznačnosti, protože když si tady osamostatníme to y s čárkou, tak ta pravá strana má ohraničenou parciální derivaci podle y, ta parciální derivace podle y je minus a, tak máme jednoznačnou řešitelnost každé počáteční úlohy, to znamená, že žádný překvapení, že tady platí ta žlutá věta. A zase žádný překvapení, když ta pravá strana je nulová, když to Bčko bude nulový, tak se dá odseparovat a dá se to vyřešit jako rovnice se separovanými proměnnými. A nebo taky se dá třeba jedno z těch řešení uhodnout. Podívejme se třeba na to takhle. Když bude ta pravá strana nulová, tak tady tento výraz se dá převést na pravou stranu a vlastně můžu slovně tu rovnici vyjádřit tak, že říkám, najdi mě řešení takový, že derivace toho řešení bude to stejné řešení vynásobený minus Ačkem. Už jsme tady viděli, připomínali exponenciální funkci, jak se derivuje e na minus x tou. Když budu mít obecně e na nějakou funkci a budem to derivovat, tak protože exponenciální funkce s derivováním nemění, tak ta exponenciální funkce zůstane a vynásobí se to derivací té vnitřní složky. A my potřebujeme, aby derivace té vnitřní složky byla to minus a, čili vnitřní složka musí být opak k té derivaci z minus a, to znamená integrál z minus a. Jo, čili žádný překvapení, že e na minus integrál z toho a bude řešením jedním, ale díky lineáritě
víme, že stačí to vynásobit konstantou a budeme mít všechna, nebo budeme mít nekonečně mnoho řešení. A protože se dá splnit libovolná počáteční podmínka, dokážeme konkrétně třeba pro nějakou zelenou počáteční podmínku určit, jaký to C-čko potřebujeme, tak máme vlastně nalezena všechna řešení. No a potom stačí najít jenom a tím máme teda vlastně elegantně vyřešenou tu rovnici v případě, že je homogenní, no, že na té pravé straně je nula. A když na té pravé straně nula není, tak potom nám stačí najít jenom jedno řešení a přidat to k tomu, co už máme, a budeme mít všechna řešení. Jak to řešení najít? Na to je takový trik, říká se tomu metoda variace konstant, a dá se najít v literatuře. My, dejme tomu, v těch jednoduchých případech se to dá uhodnout, třeba když to řešení je konstantní, tak to není těžký. A v těch složitějších případech se většinou vyplatí na to i trošičku jinak. Podívejme se třeba, že bych měl takovouhle diferenciální rovnici. Tak x na druhou krát y s čárkou plus 2xy se rovná 1. Já bych si tu levou stranu mohl zapsat tady tímhle tím způsobem. Jo, opravdu, když si zderivujete ten součin x na druhou krát y, tak vyjde x na druhou krát y s čárkou plus derivace x na druhou, to je 2x krát y. Jo, to znamená, že máme x na druhou krát y se rovná integrál z jedničky, to je x plus c, a najdeme hned to y, že to je x na druhou lomeno x plus c lomeno x na druhou. C je libovolné reálné číslo. Jo, máme tu rovnici vyřešeno. Tady jsem měl celkem štěstí, že jsem měl tu rovnici zadanou ve tvaru, kde ta levá strana je vlastně derivace součinu. No a všiml jsem si toho, že to tak je. Jo, vždycky bych to štěstí mít nemusel, mohl bych být mít třeba takovouhle diferenciální rovnici. Abych to měl vyjádřený třeba v tom základním tvaru, v kterým ty lineární diferenciální rovnice píšeme, to znamená s y s čárkou vynásobený jedničkou, tak bych mohl mít y s čárkou plus 2 lomeno x krát y rovná se 1 lomeno x na druhou. Jo? Mohl bych mít třeba tady tohle, co jsem napsal nakonec. Jo? Tak teď už víme, jak to vyřešit. Že jo? Stačí to vynásobit x na druhou, převedeme to na ten případ předcházející. Jo, převedeme to na ten příklad tady, kdy na té levé straně vznikne derivace součtu. A teď je otázka teda, odkud to x na druhou vzít. Jo? Nebo obecně, když budeme mít diferenciální rovnici y s čárkou plus ax krát y se rovná b, tak kde vzít nějakou šikovnou funkci, dejme tomu, že si ho třeba označí, nebo šikovný výraz, označím, jestli ho třeba mí. Takže když tím výrazem mí vynásobíme tu rovnici, tak ta levá strana bude ve formě derivace součinu. Jo. Y krát, a tady bude něco. Tak takové funkci mi, která nám usnadní vlastně to integrování, že nám ten výpočet, to řešení diferenciální rovnice převede vlastně na výpočet nějakého integrálu jenom, protože tady vlastně, když derivace něčeho, na co si chci sáhnout, se rovná tomu, co znám, tak na to, na co si chci sáhnout, si sáhnu opačnou operací k derivování, integrováním, tak takovému výrazu mi se říká integrační faktor té diferenciální rovnice. A je to přesně
Tady tento výraz e na integrál. Z ax dx, kde to a je tady tento koeficient. Jo? Když tady k takovouhle funkci my najdeme a vynásobíme, tak vlastně tu rovnici dostaneme do toho hezkého tvaru, kdy na té levé straně je derivace součinu a dá se to tady těmahle s dvouma jednoduchoučkýma kručkama vyřešit. No jednoduchoučkýma, relativně jednoduchoučkýma, jo, protože záleží taky, co je na té pravé straně, tam může být třeba rovnice, která vám dá neuvěřitelný potíže vypočítat její integrál. Jo, ale tak to už je potom případ od případu jiný. No, možná si to zkusme osahat, že když bychom pro funkci 2 lomeno x, jo, pro tento koeficient, spočítali to e na integrál z toho 2 lomeno x, takže by nám teda vyšlo opravdu to, čím se musí vynásobit ta rovnice, aby jsme dostali derivaci součinu na té levé straně. Jo? A tady to, čím se to mělo násobit, bylo x na druhou. Jo? Tak zkusme. Tohle je vlastně e na dvakrát integrál z 1 lomeno x, to bude logaritmus absolutní hodnoty z x. Plus integrační konstanta, tu můžeme vzít třeba nulovou, a to máme jednodušší, takže máme e na logaritmus x na druhou, když použijeme pravidla, že konstantní násobek logaritmu je logaritmus mocniny, a e na logaritmus x na druhou je x na druhou, protože e a logaritmus jsou navzájem inverzní funkce. Jo? Čili vyšlo nám, jak bychom našli tady to x na druhou, ten vhodný výraz, kterým je potřeba vynásobit tu rovnici, tak aby jsme tam potom mohli udělat ty dva jednoduchoučky krůčky. Jo? Integrováním se zbavit tady té, nebo možná první krůček přepsat to do té derivace součinu, a tak to je čistě mechanická práce. Potom se zbavit té derivace integrováním a potom osamostatnit to y, čili vlastně tři krůčky. Takže z té linearity to bude všechno. Viděli jsme teda, že ty lineární operátory se chovají velice hezky, když figurují v rovnicích. Dokáže se vlastně ten problém nějakým způsobem rozmělnit na jednodušší problémy, které se potom poskládají dohromady. Jo? A někdy té linearitě třeba musíme jít naproti, třeba tak, jak jsme tady viděli u té podzemní vody s volnou hladinou. Ale prosím vás, není to teda tak, že by vždycky člověk třeba případ od případu musel teda vymýšlet jak na to a mít nějaký nový originální řešení. Jo? Ten repertoár rovnic matematické fyziky, který popisují ty děje, jevy, procesy, co nás zajímají, tak ten repertoár těch rovnic je teda velice úzký, nám vlastně bude stačit tady tahle difuzní rovnice, což je vlastně současně rovnice vedení tepla, a v matematické fyzice tam ještě k tomu navíc třeba přibude rovnice kmitů. No a to je v podstatě z toho našeho úhlu pohledu všechno. Jo? Čili jsou to víceméně třeba nějaký standardní obraty, které se používají. Nebudete je muset nikdy vymýšlet odznova, ale když by to člověk třeba viděl v nějaké literatuře, kde budete studovat něco náročnějšího, souvisejícího s vaším oborem, budete studovat nějakými i kvantitativními metodami, tak tam se takovýhle obraty, takovýhle triky, takovýhle matematický poučky používají, tak když už to potom člověk uvidí po druhý, po třetí, po čtvrtý, tak tomu bude rozumět líp a líp a bude se moct potom víc zaměřit na ten konkrétní problém, ať už to bude třeba krajinářský, nebo nábytkářský, nebo dřevařský, nebo podle toho vždycky, kdo jaký obor studuje. No, takže pro linearitu to bude pro dnešek všechno. Ještě zkouknu, jestli tam náhodou nemám něco dál, ale myslím si, že ne. Tím se s váma rozloučím. Děkuji za pozornost a cvičení, tedy k tohle přednášce teda nebude, protože ta
úvodní část, ta byla taková těžce teoretická a ono je to lepší si to osahat na nějakých konkrétních příkladech, na konkrétním příkladě té lineární diferenciální rovnice prvního řádu, tam je to teda extrémně jednoduchý, tak to můžeme možná i třeba přeskočit díky státnímu svátku a příště autonomní systémy. Tak děkuji vám a mějte se hezky, naschledanou.